Poprvé za volantem první jízda jak na autoškolu řidičák od 15 let. Já budu strašně ve stresu. Ty vole, nevíš, co je stres, dokud neřídíš s inspektorem za hlavou, vole. To je stres teprve. Ty, co to je, kámo? Já se na to takhle těším, že je to ještě horší. Ty lekce jsou dobrý. Ta zkouška... Tohle autíčko má prázdný 400 kilo. Samozřejmě... Co to bylo? 150 kilo. Tohle autíčko má... Kameraman. Pozdě. Pozdě. Tak už jsi spokojená? Nestačí ti, co jsi vysvětlila, vytvořila v těch Vystrčanech? Vypadni odsaď. What the fuck? 23. minuta, zásah učitele. Teď mi to laskavě vysvětli. Neříkej nevím do prdele, neříkej nevím, co mám říct. Zabila si tři lidi. Zabila si tři lidi, trefila si autobus, kde bylo více jak 8 lidí, takže si se poslala na 3,5 roku do tepláků. Za obecní ohrožení. Můžeš mi vysvětlit, co se v tom přiblblým blondětým vole mozku vylíhlo? Co? Že se rozhodneš to tam takhle poslat? To ti fakt nestačí, co si udělala dole na té křižovatce, kde si trefila... Kamo, takovýhle diktát jsem dostal já, vole. Protože jsem byl tak vystresovaný, že jsem si nevšiml, že to bylo druhý můj pokus. Já jsem jel po Frýdlantě a prostě jsem jel normálně po městě, víš? A tam vyjíždělo nějaký auto ze dvora a čekalo tam dlouho a já jsem ho nepustil, já jsem se to vůbec nevšiml, víš co. A to nebylo jako, že měl přednost, ale já jsem ho prostě nepustil, prostě jsem jel dál, že jo. A já jsem zaparkoval a jsem si říkal, ty vole, dobrý pocit jsem z toho měl, ne? A ten týpek tam do mě začal 15 minut, mě tam jí... Za mnou byla ta moje učitelka, která jenom koukala, vole. A ten inspektor 15 minut mě za to, jak jsem nezodpovědný, jak jsem horší než v ostatní říči, že jsem úplně, vole, nezodpovědný hajzl, že jsem tam chudáka nepustil ven a že takový říče nesnáší a že nikdy nebudu řídit, vole. A prostě já jsem tam seděl, ani jsem nevěděl, co jsem provedl, vole. Já jsem ani nevěděl, co jsem udělal. A já jsem se ho zeptal a říkám, a jako, co jsem provedl? A on říkal, že jsem jako nepustil tohoto a já říkám, já to ani nevím. Já prostě ani jsem si nevšiml nikoho, že jsem měl pustit. To byl extrém, jako, to byl extrém. A fakt to bylo hrozný, co tam na mě vysolil, no, ten den. Dobrý, no. Na potřetí už jsem to dal, no. V kolika si dělal říč? Já hned v 18, jo. Na potřetí jsem to udělal. Motorku na druhý pokus, myslím, a auto na třetí, no. Myslím, že takhle. Nevím, jestli jsem motorku dělal jednou nebo dvakrát, teď si jsem jistý. Jsem si jistý. Je motorka víc easy jak auto? Ty vole, nevím, no. Tam jako, nevím, jestli je víc easy. Myslím, že to je asi stejný. Já jsem jen tak dal ten řidičák na motorku. Já jsem nezablikal, když jsem objížděl nějaký vozejk na ulici, tak to mi jako napsal, víš co, a říkal, že jako, že proč jsem ne to, a já jsem říkal, že jsem si nevšiml, že jo. Tak to mi říkal, že jako ještě jedna chyba a konec. No a potom jsme jeli takovou jednosměrkou. Tam byla, že on po mně vždycky chtěl, abych se, že jo, otáčel celou hlavou, aby poznal vzadu za mnou v autě, že jako, že jsem se rozhlídl. A já jsem si vůbec nevšiml, že tam je nějaký přednost zprava nebo něco, jo, nebo já jsem vůbec nevěděl. A já jsem prostě jel. On říká jako, že jak to, že ses nepodíval do toho, jak to říká, interkom, nebo teď už nevím. A já říkám, a teď kámo, teď je to úplně koplo. Já říkám, podíval. A říká, no já jsem koukal, nepodíval se. Já říkám, tak to jsem asi málo otočil hlavou, koukal jsem se, nic tam nebylo. A on, no dobře, no. A potom na konci se mě ptal, my jsme dojeli, vole, do těch garáží na to autoškolu a říkal, jako jestli jsem se fakt podíval. A říkám, jo, fakt podíval. On, tak to máš štěstí, tak bych ti to nedal. A já, let's go. Doslova jenom díky tomu, že mě to hnedka koplo a řekl jsem, že jo, podíval jsem se fakt, ty vole, tak jsem dostal ten řidičák, jinak bych ho dělal znovu. No a na auto to se nevyjadřu, no, to byla katastrofa. Máš motorku? Nemám motorku. Já jsem na motorce od té doby, co jsem udělal řidičák, neseděl. Máš 125? Ne, mám to vyšší. To, co je od 18 na motorku, nevím, co to je teďka. 35 kW asi? Já nevím, co to je, asi no. Proč jsi dělal i na motorku? Protože v té době jsem jí chtěl a potom jsem si to rozmyslel, no. Pak už jsem jako do toho se nějak nevrhnul. A jako mě z ty motorky pořád líbí, víš, o to nejde, ale jako bojím se, že bych nedopadl úplně dobře, no, s tím, vole.
A hlavně, ano, no, bylo to výhodný. A právě já jsem si zase řekl to klasický, že ty vole, děláš to jednou za život, tak když už to je najednou, tak to uděláme v oboje, že jo? Stejně jako se vším, že jsem prostě. Já jsem si říkal, no tak to udělám najednou, že jo? Tak klasicky, no, prostě. Jeden jediný rozumný důvod, proč jsi se tam místo brzdy rozhodla přidat plyn. Proč? Co jsme si říkali na začátku v té garáži? Že nemáš spěchat a že máš jet s rozumem. Mně se líbilo, jak tady Barča napsal, že by mu natáhla, ale já říkám, počkej Baru, až tam budeš sedět na té přední sedačce, vedle tebe bude ta učitelka, za tebe bude ten inspektor a bude a začne do tebe valit, jak seš úplně blbá, jak si něco jak mu natáhneš. Ty budeš vole tam sedět postraná totálně, přidělaná k sedačce, ty vole, jo, jo, počkej. Protože v moment, co se vozveš, tak tě příště nenechá projít už určitě. Jo, jakoby... Já jsem měl, byl tam se mnou jeden můj kámoš, který tam dělal řidičák na motorku, ne, na auto to bylo. A ten komisař přišel pozdě a ten týpek prostě mu řekl, že jako, že se spozdil a prostě mu řekl, že jako nemá čas na něj tam čekat nebo něco takového. A já jsem tam takhle seděl a říkal, to se spostral, ne? A týpek doslova objel 40 metrů okolo baráku a byl zpátky a inspektor ho vyhodil, vole. No, takže nestojí to za to, jo, dělat hrdinu, vole, před inspektorem, nestojí. To si přijela tři chodce, jestli jsi nevšiml, za těch 22 minut. Ve 12. minutě ses uklidnila a začal si od 12. minuty trošku fungovat jako šofér. Jsem mrtvej. Se mnou je mrtvej, vole, dalších 10 lidí v autobusu, včetně toho auta, co do nás letělo. Takže na jeden zátah pozabíjenek 10 lidí. Je to těžký si udělat řidičák. Já bych řekl, že testy jsou primitivní a potom záleží na tom, jako jak ti to půjde prostě, no. Chápem to všichni, tak se rozbrečíme, uvaříme si kafe a budeme plakat. Čau, Verona. No, víte, co Davide, vole? To je přesně přístup vaší mladý generace. Přestaň na mě řvát, tak jsem to ty vole, tak jsem blbej, na co mám dělat, vole? Rozeběhnout se a narvat to hlavou do zdi. Protože si sebou vzal 4 lidi. Mrtvej, tak mám nárok na to být nasranej. Proč zastavujem tady, my nejedem do autosklu, jedeme do garáže. Jessica, do garáže. Upozorňuji, že já jsem dvakrát tak nasranej, protože jsem počítal s tím, že to totálně zesere mi ten David. Fakt jsem si říkal, že to prostě bude dneska jeho pohřeb, jenom doprava, že to bude jeho ostuda. On sice udělal miliardu technických chyb, ale ani jednou nikoho neohrozil. Ty si přijela dva chodce, včetně trefeného kočárku s mladou ženskou. A ve finále si rozprášila autobus, volá rozjetí auto v levým pruhu. Jak bych to řekl, když jsem měl první zkoušku s autem, tak mi bylo řečeno, ať si dávám pozor na chodníky a obrubníky, kvůli tomu, že tam pan inspektor moc rád říká, co kdyby tam byla paní s kočárkem. No a já jsem první jízdu po 5 minutách v autě vzal kolem zadním obrubník mezi tím, co tam šla paní s kočárkem. Že? Takže já jsem jenom takhle koukal do toho zrcátka a říkám, no... Takže tak, no. Takže David by ten řidičák sice nedostal, ale dneska jsem se s ním cítil 10x bezpečně. Pak jsi to neudělal proč? No, na poprvé to bylo tadycto a zároveň jsem měl problém rozjet se do kopce, protože mi dali jiný auto na zkoušku, což byl prostě, no, prostě jsem nebyl zvyklý a v té době mi to, víš co, jako jak mi to nešlo, tak to byl pro mě dost problém. Takže jsem nebyl schopný se rozjet do kopce a vzal jsem ten obrubník. Po druhý mě frajer vzal 20 km od města, kde jsem nikdy nebyl s autem. A vzal mě tam do takové lesní cesty a chtěl, abych se tam uprostě to otočil, takže jsem tam jezdil, vole, příkopem jsem se otáčel, to byl bizár prostě, jo. A potom ve městě jsem tam nepustil nějakého toho chlapa vyjet ze zahrady a to mě tam spíl, ty vole, jak svině, no. Takže tak, no. Znáš někoho, kdo to neudělal ani na třetí pokus? Jo, má tady VIPčko. Ty jsi dělal autoškolu v Liberci? Ne, dělal jsem autoškolu ve Frýdlantě. A mám řidičák normálně na manuál, automat, kámo, jako. Pokud neuděláš, vole, řidičák na manuál a neřídíš chvíli manuál, tak si nezasloužíš řídit s automatem. Prostě sorry, jakoby já fakt neuznávám, vole, lidi, co si udělají řidičák jenom na automat. Prostě ne, sorry, prostě fakt ne. Kolik je stála autoškola? Tehdy 18 tisíc, myslím, a bylo to auto plus motorka dohromady. Myslím, nebo 16, něco takového. Kámoš teď platil auto, motorka 29, jo, je to drahý jak svině teďka, no. V tom autě, než s tebou.
ty nemáš drobnost ani jednu. Na to samozřejmě nemluvím o té bůračce na tom konci. Dá golka, ty vole. Asi. Jo? Vychladni, blondýnko, vychladni. Šlapat na plyn umí každý idiot. Tříletý dítě, když mu řekne, hen, vole, hen, zmáčni to, tak to udělá. Jasný? O tom to řízení není. Je to o tom, že můžu jít tak rychle, jak stíhám koukat, rozhodovat a zastavit. Jasný? A neexistuje vabank. No to máš ten život ještě zbytečně mladý. Porka je kámo, já jsem seděl, přesně takhle jsem seděl, když mě tam týpek griloval za to, že jsem nepustil nějakýho vidláka věc ze zahrady, vole. Přesně takhle jsem tam seděl taky, vole. Necháš to už? To nejde. To nejde. Proč jsem tady já? Přesně. Počkej, vole, kdo to tam? Počkej, kdo to tam je? Necháš to už? To nejde. To nejde. Proč jsem tady já? To je proxy, vole, kde jsi tam vzal? Ty si to všimáš teď? To co je? Přesně. Nejhorší na tom je, že já jsem věděla, že mám stát, ale já... Těch 12 prvních minut... Já jsem věděla, minut, to, že on ale tak jako zpomalil a pak nejenom zrychlil. Jessica, nechtěj mě nasrat. Ne. Mám se vrátit k té první, vole, nesmyslu, co jsi tady vytvořila, vole, na té světelné křižovatce. To už byla první bouračka málem. Už tehdy si vyletěla od zkoušky bez diskuze, tě ten komisař vykopal. V ten moment, za ten debilní nápad vůbec se vracet křižovatce. Měli s tou autoškolou spolupráci a Prem jezdil za nima jako druhá kamera, hovno, no. A za ten debilní nápad bez brzdy se řídit na nějaký auta a pak to v poslední chvíli vytrhnout. To byla přesná ukázka toho, co si předvedla nahoře u toho autobusu. Úplně to samý. A další věc podstatná. Kolikrát jsem říkal, nechávej si bezpečnou vzdálenost. Oba dva, jak ta křižovatka tady, tak ten autobus si šla na půl metru od jejich rohu levýho. To má být zase hrdinství, to je naprostá stupidita. Když umím prd, tak si nechávám rezervy. Tak, abych se mohl vyhnout, abych mohl reagovat. A ne, že jdu na krev do poslední chvíle. Na překážku a před překážkou. Ty aha. Jo, doleva. Aj. Další, vole, přechod. Stání na přechodu. Ne, to nesmíš. To nesmíš. To mě poser. Na další světelný křižovatce budeme odbočovat doleva. Přes všechny ty pruhy na druhou stranu. To je pozdě, no? Počkej, tam je toho víc, to je docela sranda, to mě baví. Nepřekousni si jazyk. Uvolni ty ruce, to já tady mám na schvál, aby se mi žáky neslíkali. What the fuck? To co je? Tohle to asi určitě zastavíme, že jo? Tady není nad čím bádat, jo? Takže vůbec nechápu, proč tam byla ta pauza na to přemýšlení. Co? Já jsem se snažila jako pomalu, abych jsem to nezahamtla, no ale... Pomalu, nezahamtla. Tak, pustím plyn úplně a lehonce si ten brzda. On není připoutaný, já myslím, že on nemusí být. Já myslím, že on nemusí být právě jako instruktor. Aby jakože mohl, vole, víš co, chytit volant a zasáhnout a tak dále. Tečně ještě trc na dvakrát, lehonce, jo? Ehem. Tak tedy jo, no, tak tedy dobrá, tak tedy dobrou. Nesmí být. Zákaz vjezdu platí nebo neplatí? Jo, tak proč tam jedeš, když platí? A co ta dodatková tabulka s tou šipkou doprava? Pomalu v klíži. Proč jedeš těma dírama tím kamením? Chceš ulomit kolo? Proč nepřibrzíš? Já takhle jedu na kole,
začnu mít pocit, že to nezvládám, tak ne, že zpomalím, ale já začnu šlapat rychlejš, abych si tu držku jo rozběla, že jo? Má logiku, viď? A nebo jedu na bruslích, ono se mi to rozjíždí do kopce dolů, já mám dole zatáčku, tak já ještě začnu zrychlovat, abych tu zatáčku jo neprojela. Nebo začnu brzdit a zpomalovat jako všechno. Je to úplně jedno co, jestli je to kolo, koloběžka, brusle, cokoliv. Nejezdí těma sračkama. Prostě tohle je pro mě absolutně nelogická věc, ty vole. Všichni stejný, všichni vylízaný z počítače, ty vole, bez klasického půdu sebe záchovy. Protože nejezdíte na kole ani a nepadáte na držku. Kdybyste to se, na držku, tak byste pochopili, co že se, asi když ztrácím kontrolu, že chci zpomalit, co? A nebylo by na čím přemýšlet. A ne, že začnu škubat takhle s volantem a co jako s tím vyřeším? Nic, tak tu na půl mi začne lítat zleva doprava dál. Co to má za řešení? No, značky. Nekoukáš po značkách, absolutně. Zákazová značka, minem. Zrovna víš co, no, koukám. Ty značky jsou tam pro mě nebo pro tebe? Pro mě. A máš podle nich dělat, co? Ano, když vidím zákaz. Neměl by i on mít volant, tak dva volanty tam nejsou, ale má pedály dole. Jo, má dole pedály, aby to mohl zatrhnout na posled. Dva volanty teda nejsou v autě. Není jenom jedna značka, byly tam ty dodatkové značky pod tím. A druhá věc, když teda přehlídnu dodatkovou značku, tak známe význam zákazové značky. No. Tak proč jsme přidávali plyn a jeli? No, to v tu chvíli nějak se neuvědomila. Ne? Jo, takže až za týden. Nebo až je tam zastaví ty policajti a řeknou, paní, proč jste vyjela do zákazu vjezdu. To víte, já to viděla, ale teď si to zrovna uvědomuju. Teď mi to teda nějakých 5 minut už dochází a máte pravdu, byl tam zákaz. To se měla stát, jo. Proč to nikdo neřekne? Proč tam nestojí nějaký Mongol s cedulí? Hej, Jessica, zastav! Co? Právě jsi minula ceduli 40 a řídíš se do 20 a jedeš 45. Právě jsi přijela do ženský s kočárkem. Někam závodíme? Ne. A proč nevidíme tady ty zákazové značky všechny na celý té dlouhé rovině, kde neděláme nic? Vidíme přechod, značku. Doufám, že dostatečně traumatizuju tu Barču hlavně teďka, když dělá autoškolu. Doufám, že ty to dělá dobře tady z toho videa, ty vole. Doleva, jestli tam něco není schovaný za autem, co? Pus brzdu. S citem a zrcátko. Jdu ostře brzdit. Čau, Lomáku, děkuji. Musím vědět, co je za mnou. Musím vědět, jestli tam není rozjetý autobus plný lidí. Musím vědět, jestli tam není 40-tunový nákladák, protože ten nemá šanci zastavit tak ostře jako ty. Jasný? A to samý, když cítím, že prudce brzdím, tak to zase cítím v žaludku. Ježiš. Tohle taky cítím. Páteři. Máš fanouška vpravo. Asi tě chce pozvat, ale tak koukej, kam jedeš, ty vole, co čumíš po chlapech do nějakého blbýho auta, ale když zastavuješ tamhle za autem. On ti zamával, je tvým fanouškem, večer ti napíše. Super. Já jsem se kvůli tomu napasoval do pasata. Tak vidíš, že jsou tady dva jízdní pruhy, vidíš, že ten tvůj končí. Kámo, nejhorší, pokud děláte řidičák, nedělejte to v zimě, ty vole. Jestli je sníh, to je nejhorší věc, co můžete dělat, nedělejte to v zimě, ty vole. To fakt nedělejte v zimě řidičák, ne. Pomalu neškubej s volantem. Proč se vracíš, kam se vracíš, blokuješ oba dva pruhy, neexistuje, seš před ním. To je nejlepší, v čem to je nejlepší? Klikovat. V létě jsou cykly, to je pravda, vole. Mu tam před půl auta přes čáru a začneš hulákat vonce tam, ale už půl auta tam máš, spadej zpátky. Tak buď teda do toho pruhu nevýjíždím, anebo do něj vjedu. Ale nejhorší, co může být, je začít takhle pulzovat zleva doprava. Co dělal v zimě, v létě. Dělal normálně přes prázdniny. A on jede ve svém pruhu. Ty chceš před něj, takže odhadnu vzdálenost. Vidím jí tam, najíždím, jedu. Ten plyn musí před tím kopcem přijít dostatečně včas, aby si tu 40 udržela. Tam musí být přidání plynu. Když jedu na kole po rovině, šlapu stejnou rychlostí v momentě, kdy se mi to začíná zvedat do kopce. Stejnou rychlostí. Po rovině nebo do kopce je stejná námaha, stejná rychlost. Kdy jsi jezdila naposled na kole, prosím tě? To už je dlouho. Aha, tak si to zkus a třeba si vzpomenej, že do kopce se musí šlapat víc, jo? Oj. Stejný. Jedu do kopce nebo po rovině, stejný. Tak, jdeš na obrubník, opět to táhne. Co máš za auto? Tady z toho Sencor.
doprava na obrubník. Furt dokola doprava. Proč nekoukáš? Proč koukáš před sebe? Proč furt koukáš před sebe, Jessica? Vysvětli mi to. Co tamhle hledáš do prdele? Tamhle odsaď přijede auto. Pustíme si mňuzičku, ole! Dělal jsem zkoušky 23.12. Na 3. Pokus, když jsem tam jel, vypadlo mi sklo z brýlí pod metro. Na třetí pokus mi vypadlo sklo z brýlí pod metro. Hele, taky ti mohly ty brýle spadnout do řeky. Jo, jako stávají se různý věci. Tak ty jedeš do toho, teď jsem ti to říkal na posledním kruháči, a ty přijíždíš do kruháče a vyjíráš na ceduli 5. května, tak mi vysvětli, co tam chceš vidět. No nic, já jsem nervózní z toho, že tady hodně sněhu, protože já jsem koukala prostě, a protože kam jsem... jedu, že jo. Kam jedu? Menší jedu po auta, který mají přednost. Tak jaký nervózní? Je dobře, že jim dává čouda, protože to, co jezdí po silnicích, je děs. Většina lidí s řidičákem stejně vůbec neumí řídit. No, jako záleží, ale jakým stylem jim to podáš, jo? Jako je dobrý, že je vypíčuješ, ale záleží, jakým stylem jim to řekneš, jo? Zase nemusí z nich dělat úplný čuráky, to je takový, vole. Ale jako takhle je to prdel, akorát vím, že kdybych tam byl na jejím místě, tak ty vole, no. Nervózní ze sněhu, z čeho jsem nervózní, co tam vidíš, co tam ti hrozí? Tamhle co ti hrozí to, že ti přijede nákladák, který tě zabije? Co ti hrozí tady? Hledáš muldu, do který bys to napálila? Prostě kravina. Na té křižovatce předtím nebo na tom kruháči to udělala stejně debilně. Přijíždíš do tohohle místa a tady v tom místě tě začne zajímat, kde máš auta. Proč? Ten kruháč je vidět 50 metrů za náma. 50 metrů už pracuju s tím, odkud z kterého směru mi co najíždí, abych se mohl mezi ty auta plynule zastavit. A ne, že přijedu sem, tady udělám tříz. Hele, prázdný. Za mnou stojí 8 aut a už jsme mohli být dávno v prdeli, že jo? A zase budeme řezat ten střed. Ty ho budeš ty si hraješ na pluhaře, ty by si chtěla být u cistářů a schrňovat sní. Zpomaluju, jdu do ostrých šípů, podřezuju, šup. Zase opět jsme schořili jak papírový růzku, vole. V zatáčce bychom šlapali na plyn, závodili, že jo? Pak přijde dvokrát omezená rychlost a nic, v prdeli. Jednou šlápnu brzdu, pustím brzdu a vejrám. Proč? Co funíš? Se to potřebuji vojet se. Vojet se potřebuješ. Ne, já, ale... já se potřebuji vojet. Tak se potřebuji to zajet. Dobře, tak prosím tě, seber se, běž se kam za roh vojet, jo? A předtím ještě natankuj. Dole vedle sedadla máš odvírání k nádrži. Ne, já nechci odevřít kapotu. Já chci odevřít nádrž. Tyve, aha, počkej. Aha, vedle sedačky na zemi jsem říkal. Tak Máchale, trénink, chladne ti kafe. Máš tam dvě auta, proč jedeš furt stejně rychle a nepovolíš na plynu? Žádná brzda, drž si ten kelímek, drž si ten kelímek. Co jako se děje? Co se... ale ne, to je ten moment. Jako celý vážně tohle, to, co jsi předvedla, jo. Dobrý. Dobrý. To jsem myslel jako celý vážně tohle, to, co jsi předvedl. Dobrý to je, no. Ach, jo, ty vole. Já se musím pustit ještě jednou. Ne. Tak už jsi spokojená? Nestačí ti, co jsi vytvořila v těch Vystočanech? Vypadni odsaď. Skončila jsi, že jo? Ty piče. Jo, jasný, tam piče. To už je druhá. Ty vole, to bude pokud, co ti přijde, to bude hezký. Už ví, kam to jedeš? Kam to jedeš? Jo, já tady, já už... Není to divný, ty vole, že všichni stojí na pravý straně, proti tobě jde Mercedes, ty vole, a ty se tam zase sereš? Proč jako, ty vole? Jessica, ty vole, já opravdu občas nechápu tvý myšlení. Plyn a jeď, šup, na křižovatce jdeme doleva. 6 rozsvícených brzdových světel, kolona aut, a ty začneš se jim vyhybat, jo? Začneš čumět na Mercedesa, začneš přemýšlet, jestli se tam vejdeš, vole. Pak se teda jako zastaví, že se tam teda nevejde. Bože můj, manťáci, nemůžete prostě se soustředit jenom na jednu věc. Při tom řízení nikdy není jenom jedna věc, těch věcí je prostě víc. Hen, Jessica, ty vole.
hen. Nic. Tak pokračuj, no. Teď nechápu. Tak pokračuj, když nechápeš. Aha, já nemám nastartovaný motor a... Aha. Proč tady dělá hen, vole, protože mu hrabe asi, že jo? No, jako, no. Ty jsi si říkal, ale že by si zapojila mozek, to fakt ne. Křižovatku viděla, že jo? Jedničku, to už ti nedá ta dvojka. V klidu plyn, si tam... Tak ať si počká, když troubí, a jdem. Plyn, podpoř to, a jdeme. Kretén debilní, vole. To je prostě vidět, vole, co je to za debily na té silnici denodenně. To snad není možný, fakt, vole. Přes plnou čáru, vole, do světelné křižovatky, do protějšího auta, vole. A předtím ještě jako imbecil zatroubí, vole. Kámo, přesně tady z toho. Tady z ten, vole, monolog mi zandal ten Volt kurýr. V 10 ráno, když mi přivezl to kafe a já jsem mu zvedl telefon, tak takhle tam začal do něj valit, vole, přesně tady to jsem tam slyšel taky. Či a tam je ještě teda nějaká Sára, nebo to je tak 10krát horší, já. Tak, pomalejš, ale zůstaň v pohybu, obrubník, stoj, bum, už to vzala. Auto ti začalo pískat a nereaguješ. Pravý. No reaguji, když jsem točila zase nalevo, ale pomalu asi, co? No, tečko dopředu, úplně doleva to přetoč, úplně doleva ty kola. Čekaj, já to přetočím na ty sledovanější části. No, chceš startovat, takže s čím? S neutrálem. Ne s neutrálem, ale víc to řekla. Tak šup. Brzda je kde? Ježiš, já jsem kráva. Jo. Ty jsem na stranách. Jedem. Prosím tě, vyřeď na neutrál. Ještě čáře, ještě spojku a s citem zastav. Šup, s citem zastav. Dej tam jedničku. Rozlídni se, komu dáváš přednost? Zprava. Zprava, jenom zprava, nikomu jinému, jo? No tak jako... Kde je, ne, stop, kde je hlavní silnice? E. Co je? Výborně, takže jenom zprava nebo těm po hlavní silnici? No to je jen po hlavní silnici. To znamená hlavně v první řadě zleva, protože tam vyjíždím jako první do toho jízdního pruhu. Za druhý samozřejmě zprava, ty co přijíždějí zprava po té hlavní silnici. A jelikož odbočujem doleva, tak ty proti nám mají nebo nemají přednost? Ještě jednou, prosím. Jestli ty proti nám, no. Když my odbočujeme doleva, mají přednost nebo nemají přednost? No, takže dáváš přednost všem úplně, ne? Mm. Takže nejenom zprava, ale úplně ze všech stran. Yeah. Sáro, teorie, že jo? Křižovatka, to je prostý základ. A podívej se časově, jak dlouho tady řešíš křižovatku a kolik lidí za tebou stojí. Tak, co jsi právě minula za dopravní značku? A jako minula? Jo. Yeah. Tak, co jsi právě minula za dopravní značku? Takovou velkou modrou. Jo, jak se jmenuje? Jo, nevím. Takovou velkou modrou. Nebyli jste domluvený, že dopravní značky už budeme znát? Jo, já se dostávám tak jako... Dostáváš se postupně k něčemu, na čem jsi byla, měla být... Jak se jmenuje? Já vím, jak se jmenuje. Je to odbočovací pruh, ale jak se jmenuje ta značka, to fakt nevím, vole. Důležité je, že vím, co znamená, nevím, jak se tomu říká správně. Kde pak je blinker? Proč jdeš na to auto? Tak, jak to si cuklo? Proč jdeš na to auto? Tak, mi vysvětli. Sumlej nohu z plynu a zvolni. Můžeš mi vysvětlit. Blinker doprava, vpravo tady zastav. Blinker doprava, spojka a zastav. Spojka a zastav. Vysvětli mi jednu věc. Viděla jsi to auto? Vyřeď na neutrál. Viděla jsi to auto zaparkovaný nebo ne? Pustíme si mňuzičku, ole! Za mesit začínám autoskolu a teď nevím, jaký pedal je kterej di. Spojka, brzda, plyn. Teď si mi to řekl, nemáš zač. Díky, si mi, děkuji. Měl si hodně učitele, učitele jsem měl dobrý, ale inspektora ne. Učitele jsem měl fakt dobrý všechny. Já jsem měl nejdřív týpečka, asi 30 letýho,
A potom, tak komisář, inspektor, to je jedno. A potom jsem měl takovou paní a na motorku jsem měl takovýho staršího týpečka a ten mě totálně zachránil, ty vole, na motorku. Ten mě, ty pičo, bez něj bych ten řidičák nikdy neudělal, si myslím, jako. Když jsem dělal řidičák na motorku, tak ten komisář měl zpoždění v Liberci, že tam byla nějaká nehoda nebo něco a on přijel pozdě a ten komisář teda řekl, že začnem bez něj. A že mu potom akorát řekne, jako jak jsem to zvládl, že jo. Vlastně na motorku já jsem musel dělat takový slalomy, popis vlastně té motorky, všechno, jak to funguje a takový věci, které já už vůbec nepamatuju teď, jo, ale v té době jsem to musel říct. On mě to všechno mi to uznal a co jsem udělal blbě, tak mě jako nechal si to opravit a tak. Potom, když konečně přijel ten komis, to je jedno, píčo, tak prostě přijel a jeli jsme rovnou na jízdy. Celou tu teorii jsem udělal s tím učitelem a ten učitel mi to všechno napsal, jako že jsem to zvládl. Potom, když jsme dojeli ty jízdy, který mi teda neuznal, ale to jedno, tak jsem skurvil řazení na té motorce a on šel jakoby, já jsem stál před garáží a oni čekali, oni mi řekli, abych zajel do té garáže, že jdou otevřít. A ten inspektor odešel prostě někam pryč a ten už tam zůstal se mnou a já jsem omylem jako chytnul plyn, když jsem slejzal z té motorky a nevyřadil jsem. Takže jsem narazil do té garáže s tou motorkou a ten učitel, kámo, normálně mě tam takhle chytil a teď říkal, tyhle, rychle si to srovnej a takhle nakoukl za ten roh, komisař se tam s někým bavil a říká, dobrý, neviděl to, ty vole, kdyby tě viděl a já úplně, prostě chápe, mě tam zachránil, jako jo, úplně mě tam zachránil prdel, ty vole, to by byl v píči, hrozně byl v píči. A když vzadu budou sedět 2 desetiletý děti. Ježiš, zas. Kámo, oni vždycky prostě vytáhnou ty děti, vole. Jak kdyby to jako změnilo to, jestli dobře chytnu tu spojku, vole. Kámo, vole, přijedu důchodce, přijedu děti. Prostě jsem to skurvil, vole. Co mění, že přijedu dítě, vole? Nic? Wow, shit. Strašně zomlám, pane. Všechny znamená. Co to je? To co je za značky? What the fuck? Pustíme si mňuzičku, vole. Morte, motorka neunese, to budeš drhnout po zemi. Jasně, čet, jasně. Pomalučku jedem větším obloukem, nezrychluj, máš tady křižovatku a přednost prava, ne? Kam jedeš? Tam pokračuje silnice. Aha. Tak jedem, neříkej aha, stoč kola, šup, uvol brzdu, jedem. To byla asi mimo, viď? Co pak se minula za 2 dopravní značky? Obě dvě byly zákazují. Jo? Jo. Taký zastavení, asi zákaz? Třeba ne. Proč neřekni, že nevíš? Proč chceš typovat kraviny? Ne. Jak je možný, že jsi neviděla omezenou rychlost na 30? Už teď si dostala pokutu při brzdě. Takže za prvý tam byla 30 a za druhý pod tím bylo zákaz od předjíždění vozidla. Bacha na díru. Byla to díra. Bacha na díru znamená, že kouknu na asfalt, kde je ta díra. Tohle je v Liberci. Jo, tady je plaza. To je ten, jak se to odbočíš do toho levýho pruhu a vyjedeš dole ze sporu na semaforech. Že? Jo, to vím, kde je, no. To je dobrý not. Ty jedeš do toho auta. Co blbne? Proč šlapeš na plyn, co? Támhle si nakouřila auto. Vůbec nic, jenom si támhle nakouřila auto. Kam tam jedu, Sáro, ty vole, tam ale kde tady vidíš přes ten sloupek, že máš nějaký odstup? Já nechci zpátečku. Jdu tam Dčko. Stož volám doleva. Tak my to završíme tu, dejme tomu nějakou přežitou jízdu bez větších průserů, završíme tím, že nakouří zaparkovaný auto. Já mám zastavení stání, na to je jednoduchá finta. Zastavení je na 4 slabiky a stání je na 2, jo? Zastavení, ten křížek jakoby jde 4 stranama toho kruhu. Nebo 4, ve 4 bodech se protíná. A stání jenom ve 2. Nic, snaží se tam spát, proč se do toho cpeš ty? Ono co se děje, tak lízneme v obrumník a jdeme tam do toho, jo? A když by mi ještě se rozjela na takto víc doprava, tak ho trefíme a řekneme mu, co se to děje, jo? Když jsme přirozili za hry. Co je, lidi tam máš? Co? Jestli chce přejít a co to auto vedle, to to pochopilo, když zastavovalo? Já jsem jako zastavila. A co měla dělat, skočit před rozjetou autoškolu?
nevypadala, že jí je 15, vypadala, že je to dospělý člověk, takže chápe, že když tam sedí nějaký mentál, který se učí jezdit, tak asi proč mu budu skákat pod auto, proč budu riskovat život, jo? Tak chovala se, jak se chovat měla. Přišla, zastavila se, čekala, auto vedle zastavilo. Sebral si obrubník, pus brzdu. Já jsem nechtěl žádnou brzdu, já jsem ti jenom zachránil volán. Ty, co děláš? Co děláš ty? Já jsem se taky lehl, protože si sebrala obrubu. Utáhla jsi to a málem si trefila kolo. Sebral jsem mě to centimetr před obrubníkem. Tak tím, že se lekáš, nechám ty do brzdy. A až budu chtít hápnout tou do brzdy, tak si ji udělám sám, nebo to řeknu. Jo? Ty nezachraňuješ po mně, já zachraňuji po tobě. Třikrát jsem ti řekl, že jdeš na obrubník a teď to sebrala už opravdu málo. Jo, u tohoto zadního chodu budete čekat. 7 hodin ve středu. Zastav, nejezdi do toho obrubníku. Jsou dva dny do zkoušek, čtvrtý pokus, ty píč. V rozporu s pravidly, parkování musí stát volný pruh, aspoň 3 metry. Zde by teda mělo být celkem 6 metrů volné, to není no. A zase jsme zůstali na té levé straně, Davide. To je furt stejná křižovatka. Jako jedeme tady má už snad 27krát nebo kolikrát za tu dobu. Kolik je pokudů? Co to znamená? Za, nenechal jsem si tu místo, to vůbec, a normálně jedu. Pokusů, tam... 3 a potom to musíš platit celý znova. A to změnili, za mě to ještě nebylo, myslím. Za mě to bylo, že jsi to mohl dělat jako kolikrát chceš, ale platil si za to pořád. A potom to změnili, že po 3 to musíš celou autoškolu zaplatit znova, no. Tam nevidím. Tak, jedem až teď. Platit jako celý řidičák? Jo. Autoškolu učení asi ne, jízdy musíš, no. Musíš všechno znova. Proto se snažte, to dáte do těch 3, vole. Jinak to je hodně drahý řidičák, ty vole. Hodně drahý řidičák. No pojďme, pojďme, teď vidíš, že má směrovku. Dvojku. Zas tam zůstala ta jednička a už jenem na jedničku 100 metrů. Úplně zbytečně. Prostě rozjedu a hned 2. Tak to zveme ještě jednou. A musím je tak, abych nechal místu... Týbek prostě vole uprostřed křižovatky si tam jde, co to je? Normál je do prostředka a ještě spíne na podlaze. Kam až jedeš? Kam jsme teďka jeli? To mě řekni, kam jsi teďka jel. Autoškola jsem, autoškola. Jsou to 2 minuty. Co uděláme jeden průser na této křižovatce a ty jedeš za 2 minuty a uděláš to samé. Jak tam stojí? Aha. Tak je nic nejde. A je to tady. Kurva. Pojď se na to. Kam jsi jel? A bylo by po zkouškách. A po autě. Úplně stejná křižovatka jak včera. Ani se tam nepodíval. To jsi neviděl? Neviděl. Ani se tam nepodíval. Nevhodné slovo použité na vhodném místě. Tak a až to půjde, tak odpočíme doleva. Jo, jakmile to bude možné, odpočíme vlevo. Ne, co dělá? Co dělá? Až to bude možné, odpočíme... Ježiš. Kámo, ale to jsou takový zmrdí, oni ti tam tady to vždycky střelej. Na schvál ti řeknou, až to bude možné, aby tě chytli prostě. To jsou svině, vole. Píči, vole, tak co já vím, dálnice, je pozemní komunikace, hele, já jsem před 4 rokama udělal řidičák a od té doby jsem tady ty věci neviděl, jo. Dostal jsem pokuty jenom za překročení jednou jsem zaparkoval na rezervě, ale to jsem si toho nevšiml, ok, takže. Pozemní komunikace začala značku dálnice, pozemní komunikace o více než 2 jízdních pruzích vyznačených, nejvyšší dovolená rychlost, asi tady to, vole, co já vím. Na pozemní komunikaci se jezdí vpravo ve vzdálenosti, vpravo, pokud to nemůže bránit zvláštní okolnosti při pravém okraji vozovky. Asi tady to. Zvíš motorové vozidlo maximální příplné zmotosti, kdo se smíjet mimo obec nejrychleji. Třeba, co já vím, ale vypadám, že jsem tě s tím takovým jezdil, nebo co, vole. A bude prostředek. Co já vím. Dojdi lipsi. Ne, bude to 90, ne, ježiš, to je jasný. Dojde-li při jízdě vozidla v tunelu k poruše vozidla, pro kterou se toto vozidlo stane nepojízdným, je řidič povinen.
Nejprve oznámit zastavení vozidla osobě vykonávající. No jasný, nejdelší, vždycky to je to nejdelší. Pokud vozidlo svítí za normální, pouze světly. Ne, v pořádku, ne? Ty vole. Řidič vozidla z výhledu hodlá pokračovat v jízdě přitom. Nemusí dát přednost, správně? Ne? No tady to. Hry dětí na pozemní komunikaci jsou dovoleny v obytné a... Počkej, jako... Či tady to jako chcete říct, že tam je jako... Že má přednost to, jo, semafor, to nemá přednost semafor. Nebo jako... Semafor má přednost, ale tak když on, vole, je zvedlejší tý, tak stejně ti musí dávat přednost, i kdybys tam... Nebo jako... Chápeš? No to nechápete. Semafor je pro chodce. Jak pro chodce? Co to melete? Protijedoucí mají taky zelenou a ty přejíždíš jeho pruh? Jaký jeho pruh? Jeho pruh je vedlejší silnice. Tady ten píčus čeká na mě, než já tam projedu. Chyčer, mrdám na vás, je to takhle, vole, nazdar, konec. Vůbec. Hry dětí na pozemní komunikaci, vole, to bude nějaká obytná zóna, určitě, nevím, co to bude, děti, nevím. Vozidlům s právem přednostní jízdy a vozidlům jimi doprovázeným Vozidlům s právem přednostní jízdy a vozidlům jimi doprovázeným musí říct osobní vozitel. Umožnit, ty jsou, že pojím, umožnit bezpečný a plnulý průjezd okamžitým. No to takhle, nejdelší. Vyžadují-li provozní nebo jiné závažné důvody, aby osoby při vystupání z auta hromadné dopravy mimo zastávku vstoupily do vozovky, je dopravce povinen, jasně policajtům to budeš ukazovat, jasný. Ale proč pouštíš protijedoucího, když ty jedeš na hlavní a on na vedlejší? Co to má za logiku? Pustíme si mňuzičku, ole! Blbouně, značky jsou platné pouze pokud je semafor vypnut nebo je mimo provoz, jinak platí semafor. Ale to jo, ale tak, ale on má taky zelen... Jak vím, že má zelenou? Jak to poznám? Protože naproti... Ach, če, ty vůbec, ty... Če, vůbec na mě nemluvte, ty vole, vůbec na mě nemluvte. Vůbec na mě nemluvte, kurva. Když to semafory zapnuté, hlavní komunikace neplatí, a znovu má břeň naproti v tobě v křižovatce. Já když jsem odbočoval někam, tak neměl vždycky naproti mě zelenou. VTF? Měli, če tě trolí. Kámo, od kdy byste tady všichni experti na jako silnější dopravu, vole? Co to jako je? Proč všichni říkáte něco jiného? Co to jako kurva má být? Co tady z toho bude to, vole? No, to bude tady z toho, vole. Ne, to bude dopravce určitě, tak. Častou příčinou těžkých nehod je nedostatečné jízda s bezpečnou vzdáleností při předjíždění. No za vozidlem, takhle. Při jízdě se před vaším vozidlem spoza parkujících aut náhle objeví kutálející se míč. Jak byste měli reagovat? Pokračovat v jízdě, protože děti vědí, že mají zůstat stát na chodníku. Tak. Vyhnout se míči, aby nedošlo k poškození. Správně. No. Řidič vozidla jedoucího před vámi zde zapomněl vypnout znamení o změně směru jízdy nalevo. Jak se zachováte? Já bych na něj zablikal. Ale asi to nebudeš předjíždět, že jo? Ale já bych na něj zablikal teda. Já bych ho problikal, ale to je finta, vole. To jsem tady to na mě zkoušeli, tady s tou fintičkou i u testu. Vytroubit ne, já bych ho problikal, ale tak no. Jedete za hustého deště za nákladním vozidlem, které intenzivně znečišťuje vaše přední okno. Jak se zachováte? Okamžitě zahájíte předjíždění, tak. Slyším rozestu. Tato dopravní značka zakazuje vjezd vozidel, jejíž okamžitá hmotnost přesahuje údaj. Připadající na nápravu... Co se tady z toho? Co to je? To vidím poprvé, co to je za značku. To je Ačko, tohle fakt neznám, vole. To jsem nikdy neviděl tady z tu značku, to bych tam měl určitě. Přikázaný směr jízdy vpravo. Jaj, kurva, to už se nepamatuju. Já jezdím prostě, vole, 70 po tomhle. 30 to je, ne? Si myslím. No, to je jedno. Je 30 vteřin, kurva. Moment. Ve vyobrazené dopravní situaci na silnici pro motorová vozidla řidiči všech vozidel mají povinnost se zařadit co nejvíce vlevo. Prostor po průjezd přednost. No tohle ne, vole, Bčko to je. Co tam bude, vole, sanitka, ne, pojede za nima.
No je kokot, vole, tady ten. Tam není místo, ty kriple. Uhni. Uhni, ty debile. No to je píčus, ty vole. Co těbe. No, Bčko to je. Nesplnil povinnost vytvořit prostor. No, přesně tak, to je debil, vole. Jste řidičem vozidla z výhledu. Jízdě křižovatkou, která je znázorněna na obrázku. Počkej, žádný značky nevidím, takže přednost zprava. 18 máš blbě. Proč? Dej nebliká. Jo, porušuje, jestli... Jo, to je finta jak mrak. Už jo, máte pravdu, sorry, jsem to blbě přečet. A já nic nevidím! To je sračka, ty vole. Dáte přednost, no, tak tady... Historickým vozidlem je vozidlo, které je zapsáno... Ty jo, co já vím, vole. Co to asi za pičovinu? To asi nějaký průkaz, ne? Nová přípojná vozidla za osobní automobil? To nemá registraci, má stejnou SPZ-ku. Pouze na žádost, ne? Mají stejnou SPZ-ku, ne, vole, vtf. Nemaj? Od kdy nemaj? Vtf. Ty pičomatika, vole. Smí řídit s řidičským oprávněním skupiny B, řídit soupravu vozidel, kdy osobní automobil má největší povolenou hmotnost 2050 kg a provozní hmotnost 1500 a připojené vozidlo. To nesmí, ne, vole. Nesmí jenom B. Dám jenom B. To je jediný dlouhý, kde je, že nesmí. Zelená karta. Jo, B. Stav vědomí pacienta. Poraněného hlasitě oslovím. Hej! Takhle to udělám přesně. No, dáme tady to oslovím ho. Vy nuly, doslova bych to udělal, i když teda asi tři otázky jste mi řekli, no, tak možná bych to neudělal. Jo, tak to nevím, to jsem si tipnul. Tohle vůbec, tímhle se nesmířím, ne, to neberu, to mají chybu, prostě to je chyba tohleto. Tomu nevěřím. Ne, to je chyba. Žádný, ty máš přednost, vůbec. To mi vůbec nikdo neskouší tady to. Ne. Ty, ale víš co nejvíc, vole, ve směru jízdy, ne na cizí půlku. Davide, toto není jednosměrka. Jejda. Co vyvádí vás? Co toto zase je? Zastav. Zastav. Když vám řeknu co nejvíc vlevo ve směru jízdy, tak tím myslím směr jízdy. Ne co nejvíc vlevo na té silnici, nebo na té vozovce. Vy to děláte snad na schvál, nebo já už nevím jak. To dělá na schvál. Doleva. Si počká, no. No jo, to si počká. Necouvej, stojí za náma. Aj. Žaluca Lidka. Tak teď může, jeď! Cyklistu ser, jeď! Jaj. No pojďme, na co čekáš zas? Teďka všetci stojí a za náma a... Přesně takhle jsem před dvěma týdnama málem sejmul cyklistu mimochodem. Že mě vůbec nenapadlo si podívat, že jako tam jezdí cyklisti a neviděl jsem žádný auto, tak jsem jel a cyklista to do mě málem narval. Protože já jsem ho úplně ignoroval, já jsem ho prostě vytěsnil. Fakt jsem ho vytěsnil z toho zorného pole, protože jsem si říkal, že žádnýho nevidím a jel jsem prostě. Prostě mě nezajímalo, no, já nevím. Ještě jednou to se má křižovatka. Aha. Na co co dělá? Odbočuju doleva a pojď si, kde stojíš. Na pravé straně. Teď si čekají, co budete vymýšlet. Kdo je na hlavní cestě, vy nebo kdo? Tak proč tam nejedeš?
Proč čekáš na to, až někdo zavelí? Z jakého důvodu? Je, ahoj Adame, jsme se o tobě bavili před chvílí. Cedule, které budou o přednosti jakkoliv, jo, prostě hlavně. Děkuji JZFČ za 9 měsíců, děkuji. Chci to slyšet, že si ji všímáte a hotovo. Co tady bylo za cedulu? V jakém kontextu? Někdo se mě ptal, jestli znám někoho, kdo tu autoškolu neudělal víc jak třikrát, tak jsem říkal, že jednoho člověka znám. Tak, dej přednost. Tak, pojďme. První cesta doprava. Rovně. Tak, jaká je tady cedula? Okay. Konečně se nebojíme odbočit vlevo, bohužel na nesprávném místě. Co to je za dopravní značku? Fajn, proč tam jedu? Tak couvnu a jedu tam, kde můžu. Odhubněnou jim se nepodívali na tu pravou stranu. Tak jedna comeback reference, dobrý. Ale vůbec se nepodíval. Mám prostě, když řeknu jeden, tak i vy jedete, ale... Naštěstí těch ozáků dnes jistil uvažovat. Tam pojede takový ten motocyklista, to se tak asi bude dělat. Aha. Aha. Frajer, no. Aha. Aha. Prdel by byla, kdyby se tam najel s tím, že máte přednost zprava. Ti by se divili, že? Máme přednost zprava nebo ne? Přijím doleva, ty přednost zprava. Ale vy jste byl pro ně po pravé ruce, tohle si odbočujete doleva nebo doprava, to je každému úplně jedno, vy jste byl po jejich pravé ruce, to znamená, že... Ty vole. Přednost zprava je, když tam dva stojí, a ne, že když jedu doleva, tak nemám přednost zprava. To si zásadně pletete. To je zas ta křižovatka. Proč jsi se nenajel na tu pravou stranu, protože stavaš na té levé. Za poslední týden neudělali a teďka to znovu vymýšláte. Vždycky jsi si najel na pravou a z té pravé strany odbočoval. Proč to bylo teď naopak? Co? To je jednosměrka. Není. Není to jednosměrka, akorát tam jste jak idioti ty auta. Tady má už na 35x, 38x málo. To není jednosměrka. Aha. Co já? Díval jsem dozadu, jestli tam něco stálo. Směrovka je kde? Přednost. Přednost. Happy end. No hurá, konečně stojím na levé straně, konečně. Po dvouměsíčních krutého intenzivního výcviku. Ne, ne. To be continued, ty vole. To tam ještě někde je něco? Trilogie David a jeho drezura dospěla do svého finále, to si děláš prdel. To je přesně ono. Já chceš tady dávat přednost zprava. Davide, zas jsme si nevšimli té značky. A už je to tady. Kde to má stěrače? Nahoru, tu páčku. Nemusíš brzdit, když jsi na hlavní cestě. Víš to zás, hledáš stěrače. Kámo, a to je zase, to je přesně, to jsou ty lidi, co nejsou schopní dělat jakoby dvě věci najednou, to je přesně ono.
Stě hledá stěrače a týpek zastaví na přechodu, ty vole. Zabrzdíš na hlavní cestě. Ještě štěstí, že za náma nikdo nejede, protože kdyby jel, tak už ho máme v kufru. Hodně prší. Ty pičo. To tam ne. Pokud má někdo pochyby. No, no a to je přesně ta s prominutím pičovina, která se vám podařila. Kde tady projede to auto? To bylo na těch zkouškách taky. Udělal jste znovu tu samou chybu. Co k tomu? Víme, o čem je řeč? No, vím. No, a uděláš to znovu? Dobrý, no, Adame, super. A doleva. Zastav. Projede tady má vedle vás auto. Projede nebo neprojede? Proč tam jste? Jsme tady ma jeli před 10 minutama. Jeli jsme tady ma před týdnem. Třikrát stejná chyba. Davide, jako k čemu? K čemu tady jezdíš, když furt jezdíš furt stejně blbě? Jako když se to chceme naučit? Na čem? Jedem pryč. Já nevím skutečně, jak vás to mám naučit, když jedeme třikrát stejné místo. Viděl. A vy jedete třikrát stejně blbě. Tak to vás asi mohlo se začat blízkat, abyste se to zapamatoval, nebo já už fakt nevím. To už prostě po dobrém to nejde. Já nevím, jak to mám dělat. Doprava. Nebo se instruktor nemusí chovat tak jako kot? Tady ten se choval úplně v klidu teda. U tamtoho předtím chápu, že ten byl docela extrém, tady ten je v pohodě. No jako ne asi, kámo, víš co, když to děláš poprvý, tak chápu, vole, že ty lidi jsou možná moc hnusný, jo, ale pokud jakoby děláš po pátý ty samý chyby a jsi pořád stejně debilní, tak já bych taky ztrácel nervy, jako to prostě. Mám tady místo pro auto, které by se tam mělo vlézt. Vleze tam to auto. Nevleze. Proč tam jdeš? Jsme tady normálně od zkoušek po páté. Včetně zkoušek, šestkrát, úplně stejně blbě. Proč tam nenecháš to místo pro to auto, které tam bude odpočat doleva? Když je pro mě samotné řízení stresující, tak pak strašně pomůže, když kokot vedle řve. A on neřve. Neřve vůbec ten týpek. Jeden pryč. Mě to připomíná moje jízdy, no tak to možná Adame je problém jinde, protože tady ten týpek je dost klidný. To možná bude problém u řidiče, ne u učitele. Jako podařilo se vám to na zkoušku. Jako na to, jaký tady ten kluk je kripl, ty vole, tak je na něj dozudné ještě teda. Tam to vytýká, no. Potom jsme tam jezdili na druhý den, udělal jste to dvakrát. Potom další den zas dvakrát a dneska zas jednou. Doprava. Hradiště skýtá strašné velké množství křižovatek na to, aby jsme se tady u každé křižovatky zabrzdili na 10krát. Čeká to susem. Nejde tak. Změna je život a tudíž je dobré to občas střihnout doprava. Bohužel i tady David procházel svoji schopnost věci komplikovat. Teďka stojíme kde? Teďka na levo. Tak, projelo by tam auto po té levé straně? Neprojelo. Jedu kam? Doprava. No, tak to už vůbec nechápu. Proč když jedete doprava? Proč klipy jedete... z autoškoly Aura si viděl, my na to koukáme poslední třeba 2 hodiny. Viděl jsem to. Jdete na levou stranu. Jako dneska, to je přesně zase příklad úplně random improvizace, vole, programu, protože jako fakt jsem neměl v plánu koukat na videa z autoškoly, jako jo, to prostě... Vysvětlí, jak uvažuješ, co tě vede k tomu, že furt jedeš po té levé straně?
Máš původ v Anglii? No. Jako v Anglii bych to ještě pochopil, že se tlačíte na levou stranu. Ale proč pro boha při odbočování doprava si přijedete na levou stranu, kterou jsme vám zakázali už při odbočování doleva? Kámo, já vím, jak on zní, jak ten, jak Flav. Teď mi úplně zděl jak Flav. Proč pro boha při odbočování doprava si přijedete na levou stranu, kterou jsme vám zakázali už při odbočování doleva? Fakt je to normálně, toto mě zajímá silně, protože vaša mámka mě řekla, že neumím učit, takže já se chci od vás dozvědět. Cože? Vaša mámka mě řekla, že neumím učit, takže já se chci od... No jistě, jistě, postižoval si doma mamce, že pan učitel je kokot, jo. Klasika, ty vole. Vás dozvědět teda, jaký je tam problém, abych to příště si z toho mohl vzít ponaučení. Uděláš svoji verzi. Ty pič. A učil to líp. Na vrchu doleva. Doleva. No, doleva na vrchu. Už zas? Paťo, jestli že opakování je matkou moudrosti, tak pak by teď v autě seděli letošní laureáti Nobelovy ceny za dopravu. No, okej. Okay. Zas jsme si neostali na té svojí straně. Jak sem přijede to auto? Davide, to je 17. pokus od třetích zkoušek dozadu. Kdy už sem chceš najet normálně? 17krát tady ma jedeme a furt stejně. Uvědomuji si tu hrůzu? Normálně na prvních 20 metrech uděláte takovou capinu. Minule vám to vyčítal, předminule vám to vyčítal a i doleva. I tady to známe více jak dobře. Nesmí cúpat. Přidej ten plyn, panenko skákavá. No a jeď. Jeď. No a jeď. Kdo je na hlavní cestě? No já jsem na hlavní. No, tak proč tam nejedeš? Teď tady má jezdíme furt stejně. Je to stejně blbě. Okay. Ty pičo, ty vole. K čemu je ta plná čára? K čemu je tady ten přechod? Už teď by vás vyrazil. Proč? No hovno, vole, měl by otevřít okýnko a strčit to. Přes plnou čáru a přes přechod. Prochodce. Ani jedno, ani druhé nesmím při směrovce a při předjíždění přejet. Ahoj. Přes plnou můžeš? Na... Chci myslet. Pravo. Kam teď jedeš, čo veš? Co dělá? No, no. Ty bič. Teďka normálně vůbec netuším, co jste tím mínil. Když jsem řekl vpravo, vy mě vyjedete vlevo a ještě předjíždíte borce, kteří tam stojí. Celé evidentně. Co dělá tady jako? A co je tady? Stopka! Do pytle! Jeď! Bacha na to, už bylo zas po zkouškách. Jenom... Já teda upřímně, vole, taky neslyším stopku, když tam vidím a mám rozhled a vidím, že tam nejede auto, jako se teda jako přiznám, já to beru, vole, jako... Ahoj, děkuji, šéf, za vaši. Vole. Já po třech pokutách stojím na každý stopce. Já jako bych, no, jako... No, já přemýšlím teďka, kde tady nějaká stopka, vole. Jako v Hradci skoro každá stopka byla u semaforu, víš, tak tam jsem stejně stál. A přemýšlím teďka, jestli tady jako někde v Liberci pásu stopky, asi
No, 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 vole, tady v podstatě každá křižovatka, kde musí zastavovat, tak vole, nebo jako kde musíš dát přednost, tak se musí zastavit, takže ten David je legenda, prý to udělal na 13. pokus. Pro blbou značku. Vlastně se dívá pro značku. Ty vole, to pro autoškolu největší cinkačka po svých 10 let, ti říkám. Ty ho tam chtěli, to byl jak ten, jak Sergej, když dodělával střední. Sponzor školy. Co to je? Jdeš se pod svoja firma, vlebo, na Švintochovici, vlebo, tak. Aša, jde tu, kurva! Jezus. Tutaj vlevo, miałam rondo objechać. O mój Boże, ta noga musi iść ze gazu. Każdy manew, ta noga idzie z gazu, Asia. Jak ten znak brzmi? Należy objechać, no. Jest to rondko. No. I teraz jaki tu jest? Tu z tego należy pasa. Należy objechać. Na jedynce mam, nie? Cały czas? No. Jezu, nie umiem panować. Za się wścieknę. Chciał, żeby po prostu, żeby... też przy... Nie, to już jest przesada, żebym ja po prostu takich rzeczy nie mogła panować. Za pól. No, puściłem. Mnie się wydaje, że ty nie rozumiesz, jak się do ciebie po polsku. No ja też to, właśnie, no, Asia, ja nie wiem, no. Ja nie rozumiem, ja po prostu nie wiem, może... To jest niemożliwe. I dwójka. Ej! Dwójka jest po linii prostej do tyłu. Tyś nic nie uczyła się. Cholera. Ale ty, ciekawe, wegetarianki to nie kną. Bo ty jeszcze nie zaknęła. Ale właśnie nie zaknęłaś. A ja nie klnę. Nie? No to cię podziwią, bo miał już tu... A na dwójce ile można jechać? Już, to już wiem prawie, że maksimum. To słyszysz? Ty to się jest... Aha, czyli dokładnie. Trzeba dać trójka, cygmu, no. A... Sprzęgło. No, puszczasz te sprzęgło. To je jedynka, bo pieronie. Ty musisz wyczuć ta trójka. Boże kochany, no widzisz. Ty wola. Jedź już, bo czas uciekł. A widzisz, zaś się zaczyna. Czimej, czy... Asia, nie możesz ty nogi tak od tego, ja Asia, przepraszam. Już. Ale co ty god, patrz. Ja ci to tłumaczę 153 razy, no. Rychle pouści spojku, ja. Patrz, coś babie zrobiła, no. Dwie blondynki się teraz ginał, widzisz. Przecież ja miałam pierwszeństwo. Ja też miałam, ty miałaś pierwszeństwo, ale ja tu jest to... ustąp, jaki tam jest znak, działka. Co ty to zapierdoły, ospra, no. Teraz już musisz wymusić, niech cię puszczą, no. Wjeżdżaj. Kręć. Tak, puszczaj te sprzęgło. Dobra. Czekaj, no. No czekaj, no hop, co kurwa, mi ty toż sam, no. Bo już mnie zaro krew zal. Nie tu nie wolno ci jechać, tu w lewo. Tutaj w lewo. No. Się znajdzie jeszcze mądrala, nie widzi, że tu jest blondynka i Elka, to on będzie mi tito. Że w ogóle chciałabym pojechać na jakieś takie skrzyżowanie, gdzie tam dużo samochodów. Ha, ha, ha! Co ci chcesz? Ja wiedział, że ty mnie nie lubisz. Ja ale za co, lubię, Asia? Bo ty się nauczyć. No. Nie, teraz co mam robić? Muszę to... W lewo jadymy, tak? Asia, to jest, co to jest za znak? Pierunie zakaz ogni! Zjazd. Jezus zakaz Maria. Zjazdu! No to ka jedziesz, co muszę robi? Muszę się cofnąć. Puść ten gaz. Sprzęgło czy mam dodać? Trzeba do mnie coś wspominać. Trzeba ja ci zaraz powspominę, jak dostaniesz w dupa Łodymie, to, bo mi się zdaje z ciebie innoterapia, to nie pomoże ino wstrząsowo. Zruszył, jadymy w lewo. Asia, kaj ty zaś po znak zakazu jedziesz, Asia, tamble. Ja tego znaku w ogóle nie zauważyłam. Tak jo. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.